Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství a dneska je opět Peru, klasicky, to je prostě už obvyklé. No, mám tady dneska další obrázek, je to další jihoamerická stéla, tady vidíte originál, tady vidíte překreslenou. A vidíme na ní zvláštního boha, tento bůh je mnohem jednodušší než třeba na tom telovo obelisku, ten takový maní pramatka a podobně, ale stejně si musíme ten jeho obrázek rozložit a nějak vysvětlit, abyste pochopili, kým tento bůžek je. No tak co vidíme? Vidíme, že má humanoidní vzezření, jo? Takže je to klasická jako postava, tvář, hlava, končetiny, čtyři, jo? Ruce, nohy, tělo a je to. Vidíme, že má ruce vepředu a v nich má nějaké zvláštní předměty. Vidíme, že na nohou má drápy. Vidíme, že má vlasy, které jsou z hadů, z hadích copánků. A vidíme, že tady, kdybychom koukli na tu tvář, takže má tuhle ty šílený zuby. Jo, to jsou vlastně hlavní, pak má ještě tuhle ty kalhotky, jo. Jako krteček. Tohle je vlastně peruánský krteček, jo. Děti, bojte se. Ne. Celá tato postava, jak je vlastně vidno, je složena z prvků mnoha různých tvorů. Za prvé tedy lidského tvora, za druhé plazích tvorů, hada. To je tedy aspekt, který nás vrací k kaimanům a anakondám a celému tomu podsvětnímu symbolismu. Potom na té tváři humanoidní vidíme tyhle ty zuby, které tedy prostě jednoduše peruánci, peruánští, prostě ti, co studují peruanistiku, tak popisují hlavně jako kočkovité zuby. Tohle to je prostě hezký symbol toho, že ta postava má tesáky jaguára nebo nějaké jiné kočkovité šelmy, která žila v Jižní Americe, pumy a tak dále. Tyhle dva předměty, to jsou vlastně mušle. My jsme je už jednou viděli. Když se podíváte, tak tato, to je vlastně je ta mušle, která je tady nahoře. Jo, kterou jsme viděli, to je ta ženská mušle. Tady vidíte taky, že z ní jdou ty hadí copánky na vrcholu kaimaního cyklu. A tato, naopak, která má tuto špičku spirálovitou, tak tu jsme viděli tady. Jo, to je mužské oplodňovací semeniště na velké kaimanice, aby ona sama se mohla oplodnit, protože hermafroditem. Tyhle ty dvě mušle opět symbolizují, že ta postava má nadvládu nad ženským plodivým systémem a mužským reprodukčním. Co nám z toho vlastně vysvítá? Proč má drápy? No, protože opět, jo, je to vlastně divoký tvor. Můžou to být ptačí drápy, které by ho vztahovaly zpátky k nebeskému aspektu. A my vidíme, že tahle zvláštní postava, tenhle ten bůh, by mohl mít rysy všech tří klasických chavínských bohů. Jak jaguářího boha, tak hadího boha, kaimaního, tak prostě lidského. Bůh s dvěma holemi, ale tady nemá hole, tady má vlastně ty svoje dva reprodukční systémy. A znamená to, že ta postava není sama o sobě, nemusí být sama o sobě hermafrodit, i když může, ale má nadvládu nad těmi aspekty. Takže je to nějaký bůh, který řídí reprodukci u lidí i u zvířat. No, není to tedy ten, který základ všeho, co dělá, je stabilizování. Jsou ty dvě hole, že jo, muž s holemi, který je na většině chavínských obrazeních a pozdějších peruánských zobrazeních. Tento bůh s největší pravděpodobností sloužil jako bůh plodnosti, kterého uctívali zemědělské kultury, no hlavně zemědělské a mořské kultury. Jo, to vidíme taky, ty u pobřeží. To znamená, že by to bylo z celé té oblasti. Také pravděpodobně, dalo by se říct, to byl bůh, který by se později ztratil nebo byl v minoritě v kultuře, která bude sídlit v horském pobřeží, nebo v horských pohořích a prostě v těch údolích, která tam jsou. Tento bůh řídí reprodukci, to vidíme vlastně na těch hadech jako takových, kteří pro starověké národy, jak už jsem v nějakém videu říkal, vlastně symbolizovali neustálou obnovu, neustálou regeneraci. Podobiznu tohoto muže nacházíme později ještě mnohokrát. Může, spíš boha. Nacházím ještě mnohokrát v další chavínské tvorbě, náboženské tvorbě, ale je tam už rozdíl a to, že většinou to bývá muž s holemi, bůh s holemi. Tudíž mizí vlastně tyhle ty mušle a stává se z něj bůh stabilizátor.
Jak je možný, že k takovéhle změně došlo? No pravděpodobně tento starší bůh je zobrazením civilizace, která byla složena, pokud jste viděli to první video antropologii Peru, tak víte, z mořského pobřeží a naopak ze zemědělské kultury. Že? Proto zemědělci a všichni lidé, kteří žili v oblasti řek, všichni tito lidé uctívali tohoto boha, nebo většina z nich, a brali ho jako boha, který jim dává sílu reprodukce, sílu regenerace. To symbolizují ti hadi, pochopitelně, protože hadi vždycky symbolizují v Peru nějaký nový život, regeneraci, obnovení, jo, věčné obnovování, takže i věčné mládí, dá se říct. No, teprve později, když se ta společnost vyvinula a už z ní byla společnost více civilizovaná, rostlo, že jo, tak se samozřejmě podoba tohoto boha mění a musí, pokud chce zůstat hlavním bohem, tím, který je složen ze všech těch tří starých bohů, musí samozřejmě nabrat novou inkarnaci. A to je právě klasický muž s holemi, jo, to je ta klasická postava. On drží vlastně hranice vesmíru, on drží prostě posvátné hole, on drží samozřejmě i obě pohlaví, jo, to tady vidíme. On drží jednoduše yin a yang. On je pánem celého vesmíru, protože on je pánem jaguára a zároveň porazil svoji matku Kajmanici. Jo, takže tady vidíme ale ještě starší podobu toho boha, pravděpodobně oproti tomu zcela humanoidnímu bohu s holemi se zdá, že tuhletu podobu uctívali, řekněme víc takový divoši, jo, i tak vypadá spíš jako nějaký pobřežní prostě muž z copánky, nebo žena z copánky, nebudeme diskriminovat. No tak jo, doufám, že se vám rozbor tohoto obrázku líbil, určitě mi napište do komentářů něco o sérii, o Peru a jdeme prostě dál, musíme to probrat, je to důležitý. Víte, někdy si vždycky říkám, tyjo, má smysl natáčet jako sérii, když kdo ví, kolik lidí na to kouká, ale ono na to třeba začnou koukat lidi až po nějaký době, jo. To prostě já nějak jako neovlivním. A pro mě je důležitá jedna věc, a to, aby každý člověk v České republice, v mém národě, měl šanci ve svém jazyce slyšet rozbor různých světových náboženství, informace o nich. Protože ty informace nejsou doopravdy tak dostupný, jak by se zdály být. Prostě školy plodí desítky religionistů, já nevím co všechno, prostě všude jsou, ale nikdo z nich prostě netvoří. Nikdo z nich to nesprostředkovává zdarma a zcela jednoduše v nějaký jako McDonaldizovaný podobě zábavný lidem. Proč? Prostě, no, odpovězte si sami. A proto jsem si už kdysi předsevzal, že prostě tenhle ten úkol chci splnit, že prostě chci vytvořit nějakou encyklopedii náboženství ve virální podobě nebo v videopodobě, jednoduše tak, aby si to kdokoliv, kdykoliv mohl pustit a dozvědět se, co je prostě potřebné. A proto je to pro mě důležité, takže se těším na vás zase příště a napište mi něco do komentářů.